Máš být na druhé straně. Tak nevím, jestli jsem na někoho nezapomněl. Tak a z černých. V brance je zelený Marej Zdeněk. Nejblíž k němu je Ivan Petr. Na pravým obraně kdo? To je Kratochvíl, že jo, Franta? Tady je Rybníček, pak tady máme kousek na Loučán. Vlasta Krčmu. Na prostředku se pohybuje teď Vlastík Maluj. K míči se dostává Ladik Sochoru. Tamhle máme Sobotka a nabíhá si tam Zdeněk Fila. Teď nevím, jestli jsem zase na někoho nezapomněl. Co? Zapomněl jsem na někoho? Tak pokud jsem na někoho zapomněl, tak ať zvedne ruku. Jo, Pelán Mirek ještě. Vidíš. Takže kluci do toho.